A čau ty lidi, to jsem já, Kodos, a vítám vás po dlouhé době u dalšího videa. A není to žádný jakože herní video nebo tak podobně, ale je to takový fun videjko, protože prostě musel jsem vám to ukázat, jo. Takže já si tady pustím prohlížeč, jo, takže jedna věc, už mám skoro 6000 zhlédnutí celkových, což je teda bomba, ještě 4 zhlédnutí, ale já si myslím, že ty 4 zhlédnutí tam možná už i jsou, protože tady na tom kanálu to je takové trošku zpomalené, takže děkuju za 6000 zhlédnutí. A 317 odběratelů, překročili jsme 300, což je taky bomba, nechápu vůbec, proč mi ty odběry pořád rostou, protože videa skoro vůbec netočím. Ale kdyby se někdo ptal, proč netočím vůbec videa teďka na tomhle kanále, tak je to proto, že já jsem to říkal i v té informačce, v tady té, také umři, v tady té informačce, že se budu soustředit hlavně na tady ten kanál Gamers, se tam mrkne, máme tam úplně profesionální videa, kdo tam ještě není, tak se tam určitě přihlašte, tam máme unboxing, já natočím Mafii, blíží se Walking Dead, Meat Voituje a podobné blbosti. Takže mrknu, půjdeme zase zpátky na můj kanál, ne, Gamers, fuj, zpátky na můj kanál. A teď ta hlavní věc, proč jsme tady. Dnes ráno, když jsem se podíval na svůj e-mail, tak mi přišla nějaká zpráva, která prostě, no, musíte to vidět. Takže, já vám to přečtu. Drahý příteli, jsem e-mailem vás dříve bez odpovědi. Můj zesnulý klient má stejné příjmení s vámi. On uložit 21 milionů 700 tisíc amerických dolarů v bance a oni se mě zeptat, aby nejbližším příbuzným laskavě potvrdit vaše osobní údaje níže. Jméno, příjmení, jméno, země původu. S pozdravem Ames a Kohy. Nevím, co jsem si o tomhle jako měl myslet, co to sakra vůbec nechápu. Poslal mi to nějaký postbox zavináč inmail.hu o 1:30 ráno, takže jako vůbec nechápu, o co sakra jde. Takže jo, Kodo, jsem milionář, ui, jsem borec. Takže to je bomba. Natačím? Jo, natačím, takže je to profesionální. Takže omlouvám se, že tohle video je o ničem, ale tohle jsem vám prostě musel ukázat, abyste se zasmáli i se mnou, protože tohle jako, co si ti lidi nevymyslí, bože, to snad překládal přes Google, nebo já nevím, přes co to překládal, přes Seznam, ty vole. No nevím, jestli někde v Kazachstanu mají Seznam nebo Google, ale divím se, že mi, what the fuck? Divím se, že vůbec sehnal e-mail, aby mi tohle, what the, přestaň ty. Tak, teď je to dobrý. Takže já vám děkuji za zhlédnutí a zítra čekejte ještě jedno video, uvidíte jaký, ale je to hodně takový, je to takový slavící video, ale nebudu nic spoilovat, možná někteří už ví, možná nevím, ale prostě zítra bude takový slavící video, takže já se s vámi pro dnešek loučím, omluvte tohle totálně vypatlaný video, ale já jsem říkal, že tady budu na tenhle kanál budu dávat takový blbosti, který nemůžu dávat na Gamers a tak. Takže nějaký frag movie tady občas budu dělat a podobně, nebo takový videa jako tohle. Já teďka frag movie tak nějak nemám úplně náladu a nemám ani z čeho, protože teďka nemám Steam a je to takový trošku nepříjemný, no, takže nemám úplně z čeho dělat ty frag movíčka a podobně, ale no, snad se to brzy vyřeší, takže já vám děkuji za pozornost a loučím se s vámi, takže zatím čus.